Jurie, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Děkuji, Jurie. Děkuji, Jurie. Víte, že já tady většinou mám ty svoje žvásty o politice, ale oni jsou někdy důležitější a hlavně hezčí věci. A to je třeba dneska večer, tak mě dovolte, abych toho využil. My tady máme mezi našimi hosty dva diváky, kteří se přesně před 50 lety 1. září na Karlštejně brali. Paní Kerhartová, pan Ferhát. Já se omlouvám, že jsem vás možná trošku zaskočil. My jsme dostali tu informaci z tajných, ale kvalitních zdrojů. A prosím, můžete to říct, tady chcete? Ne, nechcete? Taky ne. Já jsem slyšel, že asi moc nebudete chtít, ale ještě jednou vám. Úplně mimo. Nebojte, za chvíli budete v pořádku. Takže blahopřejeme.